Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu si zahrajeme jako paparazzi a budeme lovit slavný celebrity v GTAčku. Tak přátelé, hned za mnou si můžete všimnout, že tam stojí Beverly, což je paparazzi z jedné mise ze singleplayeru a v dnešních módech nám zadá práci, protože po nás bude chtít, abychom jeli na 4 různé lokace, kde by se buď měly nacházet celebrity a nebo by tam ty slavné osobnosti měly natáčet nový filmy, no a naším úkolem bude je vyfotit v nějaký zajímavý situaci, no a samozřejmě mu ty fotky poslat a on by nám na oplátku za to měl dát nějaký ty peníze, no a nás zajímá, kolik si jako takový paparazzi v GTAčku můžeme vydělat. OK, přátelé, já to asi nebudu zdržovat, Beverly, díky moc za job, necháme ho tady v našem domě, počká tady samozřejmě na nás, no a my teď pojedeme na první lokaci, která, přátelé, přemýšlím, pokud jsem koukal na popis tohle modu správně, tak by první lokace měla být úplně tady nahoře a mělo by to být konkrétně na ranči bratrů O'Neillů, který jistě taktéž znáte z jedné mise ze singleplayeru. Tím pádem, přátelé, nasedáme do auta, no a jdeme se vydat na lov první celebrity, no a mě upřímně zajímá, jaká celebrita tam na nás bude čekat, no a v jaký zajímavý situaci se nám podaří ji vyfotit. Tak, jako docela štreka, ale nakonec jsme se sem dostali a pokud si správně vzpomínám, tak v jedný z posledních misí v singleplayeru, tuším, že jako Trevor jsme ten ranch podpálili a v GTAčku by se ten postup měl uložit, tím pádem by ten dům měl být totálně zničený. No a já si říkám, kdo v takovémhle polorozpadlém domě má zapotřebí točit nějaký film. Tak před náma už vidíte první ochranku, OK, to tady pravděpodobně střeží, jinak vzadu i vidíte tady ty rozestavený přívěsy, ve kterým většinou mají nějaký to vybavení, OK, tak přátelé, tudy pravděpodobně ne. Já to zkusím v oběd a uvidíme, jestli z druhé strany budou mít o něco větší štěstí. A já koukám, že z druhé strany to vypadá, že skončíme úplně stejně, borci vypadají na řachaně, nevadí přátelé, nevadí, mám ještě spoustu plánů, auto samozřejmě necháme tady v křoví, tak to by nemuselo vadit, jinak dneska jako správný paparazzi bychom asi měli mít nějaký fotoaparát, ale my jsme jenom začínající amatér, tím pádem si budeme muset vystačit s klasickým telefonem v GTAčku. Tak, tady koukám, že se už něco děje, tady několik herců a je tady další sekuriták. Tady to vypadá, že bude takový to stanový městečko těch celebrit a těch herců, OK, tak tady to nás asi úplně nezajímá. Nás spíš zajímá, co oni tady konkrétně točí, takže bych potřeboval nejlépe najít nějakého režiséra. Tak pokud to nikomu nebude vadit, že se tady procházím, vypadá to, že nikdo s tím problém nemá, tak se teda pojďme podívat, jak to tady uvnitř vypadá a co tady vlastně točej. Tak přátelé, tady teda klasický, OK, takhle jsme teda nechali, tady je ten dům, pokud si pamatuju, ze singleplayeru. Tyjo, ale jak tak koukám, tak tady se podle mě musí točit nějaký horor, protože tady to vypadá fakt, ale fakt dost creepy. A tady se asi normálně nějaký romantický film úplně točit nebude. Tak ale přátelé, tady několik dveří, tak já se podívám asi spíš doprava, nebo třeba co je tady, přátelé, tady, OK, tady je green screen, dobrá. Tak vypadá to, že tady nahoře se opravdu něco točí, já zkusím jít tudy, tady je režisér a počkej, s někým tam mluví a to vypadá na... Přátelé, výborně, máme první celebritu a jedná se o Harryho Pottera a on tam kouří, no tak toho musím využít, tohle to bude krásná fotečka, jenom potřebuji najít nějakou lepší pozici, abych ho krásně viděl a mohl ho nádherně blesknout, takže já to zkusím asi spíš obejít. Tak přátelé, tamhle máme režiséra, něco tam řeší s Harrym a on má v ruce cigaretu, což samozřejmě jako dětský hrdina není úplně vhodný, takže přemýšlím, jak to uděláme, já se každopádně ještě schovám, OK, vytáhneme telefon a telefon vytáhnout nemůžeme, nevadí, tak já si zkusím stoupnout a pojďme kameru pořádně na něj namířit a cvak, výborně, myslím, že tady ta fotka se povedla, zrovna má v puse cigaretu, no tak to bude drahá fotka, OK přátelé, pojďme ji uložit a schválně kolik dostaneme a za tuhle fotku jsme přátelé dostali 29 865 dolarů, téměř 30 000 korun za fotku, kdy kouří Harry Potter, no OK, tady ten job se mi začal líbit, dobrá. Tak přátelé, myslím, že tady máme už vyřešeno, nikdo po mně zatím nejde, nikdo si nevšiml toho, že jsem tady hlavní hvězdu vyfotil v celkem nepříjemném okamžiku a to si myslím, že další den na obalkách časopisů se rozhodně bude vyjímat a přes noc se z Harryho Pottera stane psanec.
OK, tak přátelé, první celebritu máme krásně vyfocenou a pojďme se vrhnout na tu další. Tak přátelé, my už se nacházíme zpátky ve městě, máme rovnou daný checkpoint u další celebrity a mrkejte se na to, opravdu se tady něco děje, tak já zaparkuju strategicky tady vzadu a pojďme se teda podívat, co konkrétně se na tomhle místě natáčí a myslím, že jsem tam viděl několik aut, tak jsem zvědavej a vypadá to, přátelé, že tady bude nějaká scéna z parkoviště a koukám tamhle vzadu, to vypadá, že je nějaký luxusní auto, u toho nějaký plešoun. Počkej, neříkej mi, že to je Vin Diesel, moment. Přátelé, tady se pravděpodobně točí nový díl Rychle a zběsile, ale teda mě zajímá, hele, tady několik paparazzi a koho se tady fotěj. Jo, moment, OK, tady Dwayne Johnson, dobrá, jedná se opravdu o Rychle a zběsile. Tak, ale tady borec zrovna prochází s koblihou, sorry kámo, nejeli jsme do záběru, tak krásně nám tady Dwayne Johnson pozuje a cvak, dobrý. Tahle fotka si myslím, že vypadá taky dobře. Pojďme ji uložit, kolik dostaneme za Dwayna Johnsona. A za Dwayna Johnsona jsme dostali 5800, OK. Čekal jsem trošku víc, nevadí, nedělá nic hroznýho. Takže chápu, že tady ta fotka bude méně placená. Ale mě teď trošku víc zajímá ten druhý týpek. A přátelé, pozor, OK, pozor. To není Vin Diesel, to je Jason Statham. A koukám, že stojí u toho černého McLarenu, kterýho si můžete pamatovat z 8. dílu. A co pak se tady děje? Vypadá to, že tamhle kameraman tam točí nějaký scény a Boris tady momentálně jenom pozuje, OK. Tak zkusím, přátelé, vyfotit první fotku na nový díl Rychle a zběsile. Já si počkám, než se podívá nějak normálně. A teď OK, myslím, že to jsme odhadli velmi dobře. OK, ta se taky povedla, pojďme ji teda opět poslat Beverlymu. A za Jasona jsme dostali 9299 dolarů, takže všeho všudy máme nějakých 44 tisíc. Jinak tady koukám, že OK, na co tady ty paparazzi čekají. Nevím, co tady upřímně fotí paparazzi fanoušci, ale nikdo tady není. Přátelé, všechny hvězdy jsou tamhle, jinak sekuritáci jsou s tím v pohodě, vypadá to, že jsou s tím v pohodě. Já zkusím ještě vylézt tady nahoru, vypadá to, že tady nikomu nevadím, což je dobře. Já se podívám na tady tu scénu, teda o co tam přesně půjde. A tady koukám, že spíš asi půjde jenom nějaký fotky nebo o nějaký rychlý sekvence, protože tady ani moc prostoru jakoby není. No nic, přátelé, já jdu zpátky ke svému autu. Pro tady ten moment máme další celebrity, dvě vyfocený, máme splněno. No a pojďme se vrhnout na třetí celebritu v dnešním videu. Tak a předposlední celebrita v dnešním videu by se měla nacházet v Burger Shotu a pravděpodobně by se tam měl opít do němoty a měl by tam ležet na zemi a mělo by se podle prvotních informací jednat o rapera 50 Centa. No a naším úkolem samozřejmě bude ho u tady z té nemilý chvilinky vyfotit. Pošleme to Beverlymu a jsem zvědavý, kolik za to dostaneme. Blbý je to, že zvenku teda ho vyfotit nemůžeme, protože Burger Shot tady zakryl výlohu, aby ho samozřejmě ostatní paparazzi nefotili, ale nevadí, přátelé. My přesně víme, kudy se dovnitř dostat a to je tady s tím zadním vchodem, mrkejte se na to, jsme uvnitř a jdeme jakoby cestou zaměstnanců, kudy vlastně chodí na cigárko a odsud bychom teda měli mít mnohem lepší výhled, tak jsem zvědavý, teď bychom se měli dostat do kuchyně, výborně a tady někde by měl prej ležet totálně ožralej, tak jsem na to zvědavý, moment a už ho vidím, nepovídej, tamhle ho máme a nevím, jestli tady ten úhel je úplně ten správný, já možná zkusím to obejít, pořád jsme normální zákazník, ale přátelé, tady jenom je zlitej 50 cent a tady všichni jsou s tím úplně OK a je jim totálně ukradený, že můžou vydělat balík. Nevadí, přátelé, nám to ukradený není, tak já se zkusím najít co nejlepší pozici, tak tady je to pro ně OK, výborně. Tak pojďme vytáhnout foťák, namíříme objektiv na něj, no podívejte se na ty lahváče vedle něj a má ještě vedle sebe úplně celou krabici, no tak pojďme ho blisknout, 3, 2, 1, teď, no 50, tady ten moment si myslím, že do rámečku si rozhodně nedáš, přátelé, pojďme to rychle poslat Beverlymu, než nám rozbije kebuly a za 50 jsme dostali 16 800 dolarů a mrkejte se na něj, jak jsou zklamaný. Jo kamaráde, tak to si pěkně podělal, nevadí, to náš problém. Pojďme se teda přesunout k další celebritě a tentokrát bych to vzal do filmového studia, protože logicky tam jsme dneska ještě nebyli a tam by se zákonitě mělo točit nejvíc filmů. No a uvidíme, jestli tam na nějakou celebritu narazíme a případně samozřejmě opět co tam bude dělat. Jako asi logicky tam bude točit film, ale nás zajímá hlavně jaký. Tak dobrý šéfíku, zdarec, já nevím co vyřídit, díky moc. A OK, přátelé, tak do filmového studia nás pustili, čemuž se upřímně docela divím. Nevadí, každopádně dostali jsme se sem, je úplně jedno jak. No a pojďme se podívat, co všechno tady teda točej.
Tak já bych to asi nejdřív vzal do tady z této vesničky, kde konkrétně koukám, že tady už se nachází několik lidí a tady to vypadá, že točí nějakého nového Jamese Bonda. OK, ale já tady žádnou slavnou celebritu nikde nevidím. Tak já se podívám tady dozadu a tady koukám, že se natáčí. Jasný, vidím to. Zombie apokalypsa, počkej, kolik filmů se tady sakra točí na jednu v jednu chvíli. A jo, fakt, že jo, přátelé, OK, zombie apokalypsa, dobrá, pojďme teda dále. Tak, tady vypadá to, že už nic není. Támhle vzadu vidím další lidi, ale pořád nikde žádný známý celebrity moment, co je tady. A pozor, koukám, že tady je nějaký raid policistů. No, nechám vás v tom, dobrý. Já jdu, přátelé, dál pátrat po nějaký hvězdě a až nějakou najdu, tak se samozřejmě ozvu. Tak, přátelé, tady už to začíná být trošku zajímavý. Tady už se něco začíná dít. Já se podívám tady na ten žebřík nahoru, protože mám takový pocit, že jsem tam nahoře viděl něco zeleného, tak tam pravděpodobně by se mohlo točit něco s mimozemšťanama, tak uvidíme. A když se dostaneme na střechu tady z té budovy, tak, wow, moment, ale nepovídej. Tak, tady se opravdu něco děje a tamhle vzadu, wow, tamhle vzadu je kamera, ale myslím, že sem nemíří. A pravděpodobně tady z toho se točí další díl Muži v černém, nebo se mi to zdá? Momentík, je to Will Smith? Já ho takhle zezadu upřímně nepoznám, tak já to zkusím možná nejdřív obejít, hele, tam k tomu frajerovi bych se potřeboval dostat. Tak, tady vzadu bych si myslím, že mohl mít docela dobrý výhled a mrkneme na to, no fakt že jo, přátelé, OK, fakt že jo. Pojďme rychle vytáhnout telefon a pojďme to blisknout a koukám, že, no jasně, přátelé, Will Smith, tady koukám, že točí nějaký další díl s mimozemšťanama, nebo s robotama, nebo co to je, má v ruce minigun, pojďme ho blisknout, 3, 2, 1, teď, tak tady ta fotka si myslím, že bude dobrá, no možná by to chtělo trošku víc blízka, nevadí, i tak to pošleme schválně, kolik nám Beverly za tady tu fotku pošle na účet. A máme 2370, a čekal jsem možná trošku víc, nevadí, celkem přátelé máme zatím 65 000 dolarů, no a my se teda můžeme vrhnout na poslední celebritu v dnešním videu, krásně se nám smívá, no a kde jinde najdeme další celebritu, než samozřejmě na červeném koberci. No, byl to celkem náročný den, ale naštěstí se nám už uchylil ke konci, no a poslední lokaci, kterou teda musíme vyfotit, je konkrétně tady na červeném koberci, pojďme auto nechat tady, pojďme rychle přeběhnout silnici, no a pojďme se samozřejmě podívat, jaký celebrity nám dneska zavítali na tohle udílení cen. No jo, Ferrari limuzína, to k tomu prostě patří, ale mě spíš udivuje, koho si to tamhle všichni fotěj, protože úplně všechny zajímá jedna a ta sama osoba a mě zajímá, kdo to je. Moment, pardon, uhněte a koukám, že nepovídej, přátelé, jedná se o mistra Beana a koukám, že tady je asi se svojí manželkou nebo co, ale mrkejte se na něj, jak se tváří, to je prostě typický mistr Bean, to prostě musím vyfotit. OK, pojďme to cvaknout teď, tak co, povedla se? No, ale ne, mně se tam nelíbí ten paparazzi, já to musím zkusit znova. Já zkusím trošku jiný úhel, já bych tam nechtěl na té fotce mít ostatní fotografy, to samozřejmě nedělá dobrý dojem, tak to zkusíme nějak takhle, teď, jo, pěkně, tohle byla dobrá, OK, to se mi povedla, pojďme ji rychle poslat Beverlymu, tohle musí být randál. A dostali jsme 36 480 dolarů a máme teda za dnešní celý den vyděláno 100 000. No tak, přátelé, vyfotit mistra Beana si myslím, že se nepovede úplně každému a hlavně ta nádherná póza od jeho manželky. No super, z toho mám upřímně radost. Já se ještě podívám, jo počkej, tady bych asi neměl být, dobrá. Já se ještě podívám, jaký další celebrity přišli na tady z toho udělení cen a myslím si, že další neznám. Hlouvej, nekecej Jimmy, sorry, Jimmy Nátore, nekecej Jimmy, se sem vetřel, netuším jak, ale znáte ho, ten se prostě dostane úplně všude. A tamhle vzadu upřímně nevím, jestli to borce znám. Vypadá to, že to je nějaký asi režisér, ale nejsem si jistý, jestli ho znám. Nevadí, přátelé, OK, pro dnešní den máme splněno. Doufám, že vás dnešní videjko bavilo. Několik teda celebrit jsme si vyfotili. Sami jste viděli, co v GTAčku natáčí. Nebo se nám samozřejmě podařilo je vyfotit při celkem nepříjemných situacích. Ale každopádně to patří k naší práci. Přátelé, díky moc za sledování. Moderujte v popisku videjka a já se těším u dalších videí. Mějte se krásně a zatím zdarec. Thank you.